Zdravím dámy a pánové, vítejte u další epizodky našeho Satisfactory. Tentokrát asi jenom tak malinko v rychlosti, videjko. Chtěl bych si zkusit postavit tady tuhle hovadinu na ten gejzír. Ještě jsem to neskoušel, jak to funguje. Takže jsem na to tak nějak zvědavý. O, jak to má být otočené? To by mě teďkom teda zajímalo. Co je jakoby nějaký předek. Tak zkusíme to třeba takhle. Jo, takže tohle tady vepředu bude asi... Tohle bude asi nějaký předek. No, asi může být. Akorát teda ta výroba je tady taková berzjaká u tady téhle věci. Takže sem hodíme ještě druhý. Hodíme jich třeba tak nějak jakoby proti sobě. A asi takhle. Nevím, uvidíme. No a... Tohle teda asi funguje. A jo, funguje. Něco tady skáče. Takže toto by bylo asi v pohodě. Tím pádem... bychom si tady teda mohli udělat... Jo. Co blbneš? Uj. Au. Tím pádem bychom si tady teda mohli udělat asi nějakou základničku. Nevím, asi plus minus třeba něco takového. No, jak to vypadá? Že by takhle. A toto se mně moc nelíbí teda. Nějak se s tím poradíme snad. Rámová podlaha, rámová stěna. Tady máme nějaký pilíř, nosník, velká podpěra. No. Přemýšlám, co tam hodit. Prosklené rámové základy. A jo, proč ne? Zkusíme. Tohle asi nebude moc pěkné, ale... No, uvidíme. Třeba to nebude vypadat zle. Tak, jak to tady vypadá? Takže zase špatně, já to musím stavět jakoby stejně. A ne, dáme tam to prosklená. A nebo ještě nějak rámové základy, ještě jednou. Prosklená. Tak
To modré, co tady svítí, je to horní nebo to spodní? To vypadá, že je to spodní. Takže to dáme tak nějak stejně. A vypadá to jak? A tady je kříž důle. Tohle směřuje rovno. Takže toto pryč. A asi takhle, ne? Jo, takhle. Takže toto by bylo. Výborně. Tohle už nevypadá úplně nejhůř. Ale je to takové zajímavé. Rámová stěna. To nevím asi teďkom, ale teďkom tady tak nějak chci. Co tady máme ještě dál? Rámová rampa, převrácená. Rámová podlaha. Ale ta podlaha je jakási díravá. Takže toto pryč. Díravou to je nechcem. Nevadí, kašlu na to. Teďkom tady uděláme teda nějaké ty stěny. Tak, ještě asi. Ještě určitě tady hodíme tři díla. Tak, pryč s tím, špatně. Takhle. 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 Otázka je, jestli to stejně nepůjde dopryč. Tak, ale toto máme teda zase špatně. Takhle. To vypadá tady zvenku. Žádný zázrak, ale ještě to uděláme jinak. A nebo ne, já sem zkusím hodit stěny základy, poloviční. To bude vypadat s tím základem. Takže tady máme základ, toto je stejná sila. No tak to nevypadá úplně nejhůř. Takhle. Ano, to nevychází. Tohle nevychází. Jo, to nevychází, protože jsem to sem dal jak vůl. Posunout. To je špatná.
se nechce posunout, to je docela na nic teda. Takže pryč s tím. Toto necháme teda takhle. A tady to teda necháme nějaké průchozí. Může být. Takže takhle. To jsme uzavřeli, což je teda v pohodě. No a tady bych chtěl naházet pár těch generátorů. A já zase na to nevidím, co to má. To má ten vývod. Takže to by mělo být nějak takhle. Takže jeden. Druhý. Třetí. Jeden. Druhý. To jich máme teďkom teda 6. Takže. Pojďme na to. Sloupa se můžu hodit jednoho. Akorát nevím, zda ho chci mít takhle. Dobře, zatím na tohle kašlat. Já to napojím napřímo. Tak, tady už to víc nejde. Ale šlo by to takhle. No, proč ne? Dáme to takto. A tady bych teda flákl nějaké jakoby schody. Nebo něco takového. A tady to vypadá jak s nějakýma plošinama nebo něco. Nějaký chodník. Tak to zkusíme dát sem. Ale jo, proč ne? Tak to dejme takhle. A tady hodíme rampu důle. Tak, tohle je docela hovadina. Co jsem udělal? Takže jinak ještě. Chodníková zatáčka, chodník rovný a toto je přímo lávka. Tak to vezmeme teda na chodník, co velice. Vidíme ho asi sem. Takže. Sem hodíme rampu. Půjde nahoru. Jsem to zase skočil. Tak jde nahoru. Tady to uděláme zase naopak. Takže chodníkovka zatáčka. To bude asi takhle. S rampu. To bude takhle. Takže tohle tady nechceme.
tady hodíme tečko. Akorát škoda, že mi to nevyšlo až do kraje. Jo, já to hodím až do kraje, to bude asi o něco lepší. Takhle, chudíková otáčka. Druhá. Tady bychom to mohli zkusit dát rovno. Ještě jednu. Tady zkusíme rampu na vrch. No, jak to vypadá teďkom? Tady se do hlavy nebouchnu, to je docela v pohodě. No a tady ti teda zkusím oběhnout ještě do koleno. Takže tady to dáme jak? Téčko nechcu. Asi takhle, ne. No tak přece jenom ho asi chci. Ale to bude vypadat zase blbě. Chodníková křižovatka. Co když sem hodím to téčko? Tak vylezu tady a je to takové, no. Nejsem s tím úplně spokojen. Dobře, ještě jinak. Odbočku sem dáme, ale ještě to zkusím udělat na druhou stranu. Tak. Chodník. Takhle. No a toto už vypadá trošku jinak. Tohle už se jí docela dá. Průmyslové zábradlí by to mělo být tady tohle. Tak, takhle. Jo, a tady je zase ale přes celé, já bych to chtěl jenom poloviční. Ale to bych chtěl asi moc. To je přes celý beton. Bude tohle vypadat moc blbě. A nevím, nevím. To taky je divné, ale asi to tak necháme. Takže tím pádem máme... Jej. Spojené tohle. Takže zapojíme ještě tohle. A to asi nezapojím. Takhle. Já to tady mám uprostřed, že jo? Takže takhle. Tím pádem bych teď měl mít zapojený jakoby celý okruh. Přičemž tento to nabíjá z jedné strany, tamten z druhé. No a jak jsme na tom? S elektřinou. No, nabíjá to baterky, máme tam 2%. Produkce je 300.
Nějakých 327. O, 300. Tyjo, to tady kolísá jak něco, ale... Mně přijde docela divná. Ale zase na druhou stranu, proč ne? Tady je přímo psaný u tady těch generátorů, že to má ten výkon nečistý 50 až 150 MW. Normální má něco kolem 300 a čistý má až 600. Ale průměr je 100, 200 a 400, protože tohle je nahoru a dolů. Tím pádem já mám momentálně 100 a 200, takže nějakých 300 v průměru. 300 v průměru megawatt a já nevím, jako mě to přijde asi úplně k ničemu, tady tohle. Ale chtěl jsem to mít postavené, proč ne? Zase já to beru, pokud je těch gejzírů někde tuna, tak určitě to nemusí být špatné. Tím pádem asi bych si sem mohl zkusit dát třeba i tohle. A tohle sem. Tohle třeba sem a máme to přímo zapojené. A nemáme. Vypínač je vypnutý. No a máme nějaký malý přídavek elektřiny teda. Tak jo, já si myslím, že toto je docela fajn. Jakože zase na druhou stranu, proč ne? Aspoň je to takové zajímavé. Teď vůbec teda nevím, proč jsem dělal tady tohle, ale chtěl jsem si vyzkoušet ty bloky, aspoň to vypadá docela fajn. No a teďkom to teda tady uděláme jak? Ještě? Nevím. Základy stěny. Jeden metr stěny. No, to zase bude vypadat docela blbě. To vypadá hodně blbě. Takže to sem asi ani dávat nebudem a to kašlat. Tak jo, to by bylo. No a co tady máme dál? Tady jsou ještě nějaké ty nosníky. To můžeme zkusit dát takhle. No, to se mě neprotíná, to je fajn.
No, já si myslím, že to je docela dobré. Ještě něco zkusím, teda nevím, jak to bude vypadat. Tak, s tímto hovadem určitě ne. Ale tady bychom to mohli zkusit s tím menším hovadem. Tak, uvidíme, jak tohle bude vypadat teda. Tak, toto jsme si brali tenhle. Spojovač nosníků, dvojitý. Velký betonový, malý, velký rámový. Tak, může být. A velký rámový. To jde dávat jenom jakoby dolů, jo. Dobře, chápu. A základy stěny. Nakloněná střecha, 8metrová. Se měla teďkom líp uchytit ta nakloněná střecha. Ale to je za jedno pole, já bych to potřeboval jakoby na dvě. Ještě malinko jinak, základ. Ten když dám teďkom... jak to udělat? Já potřebuji, aby se mě to přichytilo úplně bokem. Jakoby. Tady bych mohl zkusit dát poloviční. Takhle. Takhle, tím pádem to máme za 4. A takhle. To nebo ne? Kloněná 4. Takže to zkusím ještě fláknout sem. Na druhou stranu. Tady bych to chtěl. Jak? Asi tohle. Musím fláknout ale zase ten základ.
Tady stěna, tohle. Padej. Takhle. To mi moc nevychází. 8 metrů špatně. No dobře, já to udělám ještě malinko jinak. A takhle. 4. Prahová stěna. Dobře, takhle ne. Dobře. No, ono by to bylo v pohodě, ale není to v pohodě. Ale já na to kašlu, já to teda udělám už úplně jinak a hotovo. Sem hodíme ty základy ještě, teda základy, ty rámové pilíře jakoby a ono už to bude zase na čem jinám. Tak. Na to bude teda asi teďkom ale trčet ven. To bude trčet ven, ale na to kašlo. To se nějak pořeší. Takhle třeba. Kola. Kola. No, jak moc blbě to vypadá? No náhodou, docela dobře. A až na tuhle kostku. Tady byt asi nemá přímo takhle. Jo, já jsem jich tam dal dvě. Což je teda dobrý. A ještě teďkom tady teda dáme ten malý. A zkusím to takhle, proč ne? Jsem tam dal malý. Když dám malý do velkého, já to mám aha komplet všechno z malých, takže to už tam dávat toho víc nemůžu. Takhle, co to tam je? Takhle, takhle. To máme do kříža. Tady to trčí kolik moc ven. Tady to ven netrčí vůbec. Takže já si myslím, že toto je mega v pohodě. To ještě malinko prodloužíme. Takže takhle, takhle.
a zvuky. Tak, jak to vypadá teda? Já si myslím, že docela dobré. To se docela dá. Tohle se docela dá. Tam dávat nebudem, toto je taky hovadina, to je strašně maličké. Nevím, asi už tam nemám co víc. Toto nezměním, bohužel. No, sice to tady teda malinko prolézá, ale to už asi moc nevyřeším. Asi nevyřeším, ale... To bude vypadat jak, když to připichnu sem. Vypadá, no, nevím. Asi žádná sláva. Ale asi to flak má jsem, proč ne? Takže takhle. Tohle sem. To zkusím prostě nějak zamaskovat. No, tam je to tak přichycená, že teď kom sem nechce jít. To samé, co povede. Takhle. Ať, skoč tam. No šup. Ale to bude se jaksi nechce. Takhle. Ale jo, asi bych řekl, že to nevypadá úplně nejhůř. Tady to prostupuje nebo ne? Ne, tady to nejde vůbec vidět. Což je v pohodě. Takže jo, já si myslím, že máme takovou malou ubytovnu na pár generátorů a můžeme pomalinky vyrábět elektřinu z páry, což si myslím, že vypadá docela fajn. No a potom ještě něco tady poděláme s tím mostem, a jak mě psal divák, tak budeme dělat i ten sklad, protože ten je opravdu potřeba jak sůl, akorát, že mě se do něho furt nechce. Mně to přijde strašně složitá věc. Ale no, nějak to uděláme. První jsem hledal nějaké to místo a našel jsem nějaké místečko asi, že bych do toho šel, ale někde tady prostě v té poušti. A jenom teda nevím, zda to je dobrý nápad, protože to zase všecko... Takže to všecko zase budu muset vyvést sem do pouště. Všecky věci, všecky zdroje.
Což teda nevím, jestli je zrovna ten nejlepší nápad, no, ale asi to tak uděláme, jako, no, co velice. Takže jo, příští budeme zase pokračovat, asi se vrhneme pomalinky už na ty zdroje, teda na ten sklad, ne na zdroje, jakože na přesun zdrojů do toho skladu. A aby se mi to už všecko tak nějak rozjelo tak, jak má. Jak vidíte, já už jsem začal vyrábět ten duralový plech, tam ty hovadiny, to jsme si ukazovali v minulé, jakože docela to tam valí, akorát. No prostě potřebuju ten sklad. To se asi nedá nic dělat. No, tady z této rampy by se potom dalo nějakým způsobem udělat takovou tu skluzavku do toho hlavního skladu. No a ten bych asi udělal prostě někde tady v tom place, v těchto místech. Obří budovu jak něco. Plus minus asi do této úrovně. No a začaly by se tam teda pomalinky uskladňovat všechny věci, no. Tady bych když tak udělal nějakou základničku a tím pádem by se dalo už chodit i na druhou stranu. Tak nějak. No a mohli bychom začat pomalinky dělat zase vláčky a no pomalinky jet, protože tady toho je fakt strašně moc, co se tady toho dá dělat. A já už chvílama fakt nevím, co první, protože člověk tady začne dělat jednu věc, co nakonec skončí u té desáté, kterou ani nepotřebuje a hraje si s tím 3 hodiny, takže jako asi takhle. Tahle hra je prostě mazec. Opravdu to zabírá času a času. No ale proč ne? Malinky si myslím, že to půjde všecko. Pak to stejně ještě všecko budu předělávat, ať to i vypadá z ledově nějak líp. Takže práce tady bude opravdu, ale opravdu mnogo. Tak, jak to vypadá? Co tu máme? Mixážní jednotka. Palivo. Z vody a z tohohle palivo. Zatím asi nechcu. Pryš a ropný koks. Toto by nebylo špatné. Pryš a ropný koks, která mě vyrobí desky. A nebo tady máme ještě tohle. 8 za minutu. To je 5 za minutu. Tak já nevím, co bych potřeboval víc. A tohle vyrábím zatím z čeho? A z tohohle a z plastu. A mohl bych to vyrábět z pryže. Beru tohle. To se mi docela líbí. Takže jo, budeme teda pokračovat v příští epizodce. Takže vám děkuju moc za podporu, za sledování a budu se těšit na další díl. A děkuju za tipy a rady. Ale fakt dále stíhám. Absolutně nevím, co první. Ale ten sklad ten dělat budem, protože já ten fakt nutně potřebuju. To je fakt důležitá věc. Takže jo, děkuju za sledování, mějte se krásně a nazdar.